Starec, zdraví vás Beowulf. V dnešním videu budu dělat tutoriál na to, jak nejlíp nahrávat z her, videa a renderovat a potom třeba uploadovat na YouTube a podobně. Díky vlastně programu MSI Afterburnu, protože poslední dobou mi spousta lidí psalo na YouTube a podobně messages vlastně ohledně toho, jak je nejlepší způsob, jak nahrávat videa, co nejméně žere FPSka, vlastně na počítači, na procesoru a jak vlastně nejlíp renderovat ty videa, tak jsem se rozhodl, že udělám video, tak snad vám to trochu pomůže a rovnou bych se na to teda vrhl. Spousta lidí v dnešní době používá vlastně programy buď vlastně Fraps, nebo potom používá DxStory, nebo používá MSI Afterburner, a nebo používá kartu od Avero Media, což si myslím, že používat rozhodně nebudeme my. Proč si myslím, že je nejlepší MSI Afterburner, tak to je jednoduchý. Fraps dělí soubory po 4 GB, není freeware a ještě k tomu žere strašně moc FPS, dejme tomu nahrávám ve Full HD, mám 80 FPS ve hře, začnu nahrávat Frapsem, padne mi to na 50, na 45 a podobně, záleží jaký mám počítač. DxStory je složité, je to spíš na stream, output toho videa, který nám to vyflusne, je taky totálně na prd. Nejlepší je MSI Afterburner, je to freeware, je to úplně jednoduchý, nežere to FPSK, to znamená, že když dejme tomu mám málo FPS, tak spousta lidí si řekne, nemůžu nahrávat, nedalo by se na to koukat, bude se to sekat, je to blbost. S MSI Afterburnu to prostě jde, vypadá to dobře ty videa, rovnou to komprimuje do kodeku, krásně se s tím pracuje, potom je to fakt super. Takže pod videem vám hodím link, kde si dá stáhnout MSI Afterburnu, když ho vlastně spustím, nainstaluji, spustím, vypadá to nějak takhle. Vypadá to takhle, kliknu Settings, nastavení, takhle. Řeknu vám, jak se to dá nejlíp nastavit pro to nahrávání. Na první stránce, to vypadá tak, na první záložce to vypadá takhle. Tady jsou větráčky, monitoring. Tady to záleží na osobním vkusu, řekněme. Já mám zaškrtlej framerate, ukazuje mi to ve hře vlastně, kolik mám FPS, jakou mám teplotu grafiky a procentuální využití grafiky. A tady zaškrtnu show in on-screen display, to znamená, že mi to ukazuje ve hře, vlevo nahoře. On-screen display to nás nezajímá, screen capture nás taky nezajímá, tohle to nás zajímá, video capture. První kolonka je hotkey, tam já používám F12, to znamená ve hře nahrávám F12, zapnu F12, nahrává se video, zmáčknu ještě jedno F12, video se přestane nahrávat, video formát. MPG compression, jo, to je podle mě nejlepší. Uncompressed je úplně bez kodeku, to je strašně obrovský a trochu se to seká na některých počítačích, takže bych to nepoužíval. Tady kvalita procentuálně záleží na vás, nešel bych pod 60%, ale 100% je podle mě taky blbost, já používám 85, záleží na vás, vyzkoušejte si to, co se vám líbí nejvíc. Frame size, používám full frame, to znamená video se nahrává ve stejném rozlišení, v jakým běží hra. Můžete dát poloviční frame, můžete dát klasický HD 16:9, 720p. Já používám full frame, to znamená, když hraju na Full HD, jako vždycky, tak mi to nahrává ve Full HD. Frame rate 30 nebo 60 používám. 30 fps na RPG, MMORPG, strategie, Dotu, LoLku a podobně. 60 fps v případě, pokud hraju třeba Battlefield, no prostě FPSka, Battlefielda, Call of Duty a různé tady tyhle ty střílečky. Důležité je zaškrtnout Enable Audio Capture, aby mi to nahrávalo z té hry nějaký, prostě ten zvuk. Kliknu OK, to by bylo teda k programu MSI Afterburnu, kterým budeme nahrávat ty videa. Pokud někdo má zájem nahrávat ještě třeba komentář z mikrofonu, tak jak mluvím teďka já, tak na to používám tenhle ten program. Je to vlastně program Free Sound Recorder, je to taky freeware, můžete si ho stáhnout normálně na internetu, link samozřejmě hodím zase pod video. To je úplně jednoduchý program, kliknu Start Recording, začne mi to nahrávat mikrofon, kliknu na stop, přestane, potom to ve Vegasu pouze hodím tu stopu, vlastně ten audio track hodím pod to video a se synchronizuju to, aby to samozřejmě na sebe sedělo. Pokud už máme něco nahraného, tak si otevřeme Sony Vegas. Sony Vegas teda jako jediný program není freeware, myslím si, že se dá stáhnout trial na 30 dní, který samozřejmě je fajn, ale po 30 dnech teda se to ruší. Věřím, že si na internetu můžete obstarat nějakou jinou, teda chtěl jsem říct koupit, samozřejmě koupit. Program je to teda drahý, ale tak můžete se samozřejmě koupit, pokud se vám líbí. Můžete použít jakýkoliv jiný program na render nebo na editaci toho videa. Já používám Sony Vegas, myslím si, že je to nejlepší program na tohle, je to jednoduchý, je to rychlý, dá se s tím naučit. Takže pokud teda máme
už něco, já tady nemám momentálně nic zahranýho, použiju tady nějaký test nějakého intra, co tu mám. Takhle to vypadá, když tam hodím ten klip, co mám nahranej. Důležitý je vždycky na každý klip kliknout pravým, vlastnosti, properties a zaškrtnout tady tohleto, disable resample, OK? Jakmile to zaškrtnu, tak to video je mnohem plynulejší, nedělá to takový ty různý zobrazení, zrcadlový a takový ty různý artefakty, všechno je to hezčí, takže to je důležitý. Můžete si s tím videem pohrát, můžeme tam zvednout, dejme tomu, můžeme tam zvednout jas, kontrast, barvy a podobně, těch efektů je tady miliarda, záleží to na tom, co se komu líbí. Já osobně třeba z videa z Guild Wars přidávám tam trochu světlost, aby to nebylo tak tmavý, třeba na těch PvP mapách nebo tak. Jakmile to mám, to video, tak si označím, kterou část si vyrenderovat. Označím teda celou tuhletu stopu. File, render as. A teďka přichází to nejdůležitější, kvůli čemu tohleto video vlastně dělám. Já používám tohleto nastavení, myslím, že to osvědčené nastavení videa vypadá pěkně, jsou teda trošičku větší, ale v dnešní době má každý celkem solidní internet, takže myslím, že to nebude problém. Potom někam poslat, když to je větší to video. Save as type používám Sony AVC typ toho videa. Já nepoužívám VMV, AVI a podobně, prostě používám Sony AVC. Potom template. Template to je to, o čem se tady budu bavit. Defaultně tam bude nastavený asi něco tady z těch možností. Kliknu na custom a teďka se to tady všechno nastavím. Takže ještě než se na to vrhnu, hnedka se na to vrhnu, tak ještě řeknu, že na začátku toho videa byste mohli dělat jednu věc. Kliknu na Alt Enter, jo, že opakuju Alt Enter. Otevře se mi tady ty Project Properties, to je vlastně to, v jakým nastavení chci tady v tom programu vůbec dělat. Já používám 1280 na 720. Důležitý, co tady tyhle nastavit, tady ta horní kolonka. To, co je dole, tak to zase důležitý není, to, co je nahoře, je důležitý. Takže vlastně HD 1280 na 720 můžete dát klidně Full HD, což je teda 1920 na 1080. Framerate ten bych neměnil, NTSC 29970. Pixel aspect ratio 1,0, field order none, pak je důležitý ještě tady full resolution rendering quality, tak dám best, a to je nejdůležitější. Můžete zaškrtnout, aby se tady tohleto, aby se všechny ostatní projekty spouštěly s tímhletím nastavením. Tak teďka se vrhnu na ten render, u kterého jsem byl před chvílou. Tak, video formát AVC, frame size, teda HD, profile high, coding, tohleto nastavení, framerate, tohleto nastavení, field order none, pixel aspect ratio 1 a bitrate. Tady s tímhletím si můžete pohrát, já používám 10 000, pokud je video tmavší, je lepší vyšší bitrate, pokud je video světlejší, můžete dát třeba 8 000, 7 000, 6 000, záleží úplně na vás. Pokud možno používám teda render s použitím grafiky místo procesoru, když kliknu na audio, tak tohleto nastavení používám 48 000, 192 000. Formát MP4, use project settings, to je všechno stejný. OK, jakmile kliknu na Save As, nebo vlastně Save, tak se mi to video začne renderovat. Jak vidíte teď. Já to teda zruším, protože to renderovat nebudu. To by bylo teda k tomu všechno. Jak ty videa potom vypadají, tak to se můžete podívat na mém kanálu, mám tam videa z Guild Wars, takhle ty videa vypadají použitím toho nastavení. Já doufám, že vám to trochu pomohlo, že v další beta víkendu se teda můžeme těšit na kvalitnější videa v lepším rozlišení a že se vám to teda trochu líbilo. Pokud máte nějaký dotaz, tak nechte koment dole ve videu. Pro případ dalších tutoriálů nebo videí z Guild Wars, tak se samozřejmě přihlašte k odběru a zatím teda čau.